Nazdar lidi, tady Terora, vás vítám u dalšího dílu Free to Play her a dneska jako první bych se chtěl zmínit o hře Firefall, o které už jsem se zmiňoval a za chvíli se rozvíte, proč se znova chci zmínit. Hra Firefall je od vývojářů z Red 5 Studia, která je pořád v beta verzi. Jde o MMO FPS hru a požadavky si myslím, že nejsou až tak vysoký. Pokud by si dva z vás, jelikož mám pouze dva klíče, chtěli zkusit tuto hru, tak stačí subscribe a napsat do komentářů, proč zrovna vy byste měli vyhrát. A zhruba možná do 14 dnů budu mít dalších 5 klíčů, pokud všechno půjde tak, jak má. Teď už bych se chtěl pustit do free-to-play hry jménem Blacklight Retribution od vydavatele Perfect World a tato hra je samozřejmě FPS. Jedinou nevýhodou je, že hra má zhruba 8 GB a pak ještě musíte stáhnout další patch. Požadavky na hru nejsou až tak vysoké a hru můžete stáhnout, pokud se napletu na Steamu a nebo na oficiálních stránkách Perfect Worldu. Do popisu videa vám dám adresu na stažení, ale teď už se pojďme podívat do hry. Tak, tady jsme v menu a co tu máme? Customization. Doufám, že to čtu dobře. Ale máme tady nějaký minimart, kde si můžeme určitě koupit nějaký boosty. A je to za nějaký zeny, což bude pravděpodobně jo, reální peníze. Takže tady máte 25% boost na experience, tady na nějaký GP. Netuším, co jsou GP. Pak tady máte nějaké balíčky, vůbec nevím, co to má obsahovat. Jak to tak vypadá, tak to obsahuje nějaké zbraně. A ostatní tady máme nějaký hodinový, 3-hodinový, 20-denní, 3-denní, premium match tokeny. Vůbec netuším, o co jde, takže asi půjdeme dál. Profil. Tady máme nějaký asi odblokovaný věci, co... Co se nám asi... Jo, budou časem odblokovávat. Nebo... No, nejsou si jistý, to asi zjistí potom časem. Tituly, beta tester, jelikož hra je, myslím, že pořád v betě. Takže tituly jsou asi jasný. Emblemy, tady máte na výběr, že jo. To asi nemusím ani nějak... To asi nemusím ani nějak ukazovat. Emoce, hele, tady si můžete vybrat tady nějaké emoce, který si zase budete muset koupit. Takže emoce jsou asi jasný. Tohle netuším, co je. Tady jsou nějaký hlasy, netuším taky, co je. Pojďme dál. Node list. Tady jsou nějaký sokety, které si asi pak časem budete moct dát. Já tady nemám nic, jak jinak. Tak, hrdina. Můžete si změnit asi, nemůžete si změnit, můžete si tady změnit hrdinu. Takže jak můžete vidět na výběr, zase máte ze třech jenom, ale na výběr máte. A hrdinové nevypadají vůbec špatně. Tady máme babu i dokonce. To je taky baba, nebo to je nějaký gay? No. Ale roboty a tak dále, to si myslím, že je taky jasný. Equip. Samozřejmě hlava, nebo helma teda. Zase na výběr, neskutečný výběr. To vypadá pěkně. No. Tady máme další armory a určitě to nám bude asi přidávat i nějaký statistiky. Jo, tohle zvyšuje například rychlost a staminu. Ale redukuje vaše životy. No já bych si to asi vybíral podle vzhledu stejně. No. Hele, boty. Jak říkám, na to, že to je, myslím, že v betě, tak tady na to na výběr máte hrozně moc. Já tady beta head. A co tady máme dál?
A celkový zase vzhled. Tak, tady máme nějaký hele, magnety, ty granáty, netuším, co to je, páčidlo, nůž a tak dále. A místo nůžů si můžete dát zase magnet, zase tady ty věci, zase páčidlo. Depot, jo. Tak, co tady máme depotu? Ty jo, no, to je kanon. To je plamenomet, že jo, zřejmě. Co to je tohle? To je jak halučný cvrček. Kam zmizel? Dobrá. A jdeme dál. To jsou asi nějaký náboje, zřejmě. Netuším, tady máme RPGčko. Tady... Jo, to se asi bude všechno opakovat. Jo. Tak a pojďme ke zbraním. Zbraně, co si můžeme změnit? Můžeme si změnit samozřejmě celkový zbraně. A pokud si změníte celkovou zbraně, tak si ji můžete i upravit. Jako například zde. A výběr je samozřejmě zase hodně bohatý. Takže vy si v podstatě zbraň můžete překovat podle svého, jak se vám to líbí. Jak jste to viděli na Google na obrázku, tak si tu zbraň můžete sestavit. A myslím si, že pokud si tam budete dávat například takový tlumiče, tak vám to pomůže i ve hře, že to nebude jenom na vzhledu, ale jiný. Na hratelnosti. Několik pažeb zase. A zase jich tady je neskutečně moc. Byli bychom tady asi do večera, kdybychom to takhle všechno projížděli. Do večera. Týden aspoň. Tady máme nějaký přívěšky. Asi jo. A tady máme zase celkovou kamufláž vaší zbraně. A zase, jak můžete vidět, jak se opakuju, tak jich tady je neskutečně moc. A tahle vypadá hodně dobře. Tady máme asi nějaký sloty, který si pak budeme moct časem odemknout, možná. Možná. Co tu máme dál? Inventory. Zřejmě zbraně, co máme možná, no, tady jsou zbraně, co máme. Nebo co spíš máme v našem inventáři, ale jak vidíte, tak tady nemáme vůbec nic. Máme tady nějaký mise. A to jsou denní mise, takže tady můžete vidět, že pokud za den zabijete 50 lidí, tak dostanete 5% GP boost na 3 dny. A tady zase vyhrajete jednou, dostanete 100 GP tokenů a tak dále. Myslím si, že tohle bude, když je tam napsaný, zrovna tady je daily, tak to budete dostávat každý den. Co bych tomu akorát řekl, ještě si můžete projet trénink, který si projedete hned na začátku hry. A samozřejmě settings. Můžete si tedy vybrat i zaměřovač, s kterým byste chtěli hrát konkrétně. Můžete si asi i měnit, pokud se nepletu, barvy. Takže možností je dost. Audio. Tady si můžete měnit všechno, co je společný s muzikou. To je snad, si myslím, jasný. Tady něco ve hře, to se opravdu tady v týmu už nevyznám. A video hlavně. Tak, to je můj low settings. Ani nevím. Mám to na medium. To je kvůli grafice zřejmě. Tak, samozřejmě controls, cabins. Můžete si dát na co chcete. To vám říkají i v tom tutoriálu. Tady máte něco s účtem. Netuším co. Tak a poslední asi, co by vás nejvíc zajímalo, tak je playgame. V playgame si můžete vybrat nějaký ranked mače. Netuším, neskoušel jsem to. Můžete si vytvořit vlastní server, a nebo se rychle k někomu samozřejmě připojit. Tady si to můžete filtrovat. Jestli chcete deathmatch nebo team deathmatch,
vůbec nevím, co... to jsem něco přijmul, nevím co. Deathmatch, Capture the Flag, zřejmě. A zbytek, která netuším, co je. A můžete si to podle toho, jak jsou servery zaplněny, řadit a tak dále. Takže pojďme se připojit na nějaký server. Tak, konečně po 20 minutách jsem našel funkční server a pojďme se podívat, jak to u... Jdem na spavnu, fajn. Jak to tady funguje? Kde se nějak... Respawn, space. Headshot! Ty, já se normálně spavnu jako... Jo, to je deathmatch vlastně. No, teď jo. Asi bych tady docela měl utíct. A rychle. Že jak můžete vidět, hra je docela... Ne docela. Hra je hodně dobře graficky zpracovaná. Spacem klasicky skáčete, že jo, shiftem běháte, ctrl klekáte. Tak, zaměřování normálně pravým, stačí kliknout. Ale tady si můžu vzít tady co? Nečekaná, nečekaná. Tady si můžu vzít tady zbraně ze země, pravděpodobně. Tyjo, co jsem takhle vej, nebo... Jsou určitě totiž nějaký prasata, co to hrajou furt. A... Jak vidíte, akorát stojí na spavnu. Že někde vystřelí a nikdo nikde. Co, já to nemůžu přeskočit? Mále jsem zdrav. Tak, ale to tady nějaký body. Dole je čas. Jo. Headshot. Už se začínám do toho dostávat. Hele, tam jsem asi nepatřil, co? Sledninou, tak jako... Jo, na to, že to jsem hrál poprvé, si myslím, že dobrý. Ale já doufám, že se vám tady tohle menší představení líbilo. Ale ten snad fotí. A já doufám, že se uvidíme u další epizody Free to Play her. Samozřejmě všechno dám do popisu a nezapomeňte, pokud chcete vyhrát Firefall klíč, stačí kliknout na subscribe a do komentu napsat, proč zrovna vy byste měli vyhrát. Díky za pozornost, doufám, že se vám díl líbil a uvidíme se u dalšího dílu.